Co všechno v dnešním díle uvidíte? Bijeme, že domov na kromě tebe cestám, že ne? Fakt. Já jsem to dal na poprvý zeky. Já tě nebo věř, já jsem musel vytvořit po čestku, si měl úplně jistý. Já jsem byl už tu. Ale zeky. Ty to máš možná i lehčí než já, ty vole. Proč jsi neskočil ten slep? Tak čau, tady tady je Michal a Zikir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, tahle mapa se jmenuje Classic Parkour a našel jsem ji někde na uložtu, jak jsem si ji stáhnul, je to mapa, která do toho archivu i ten autor přidal 27. května 2012, takže skoro 5 let stará. Tak jo, čeho já si pouštím stopky, dneska máme neděli 19. února, 2:30. odpoledne, tak stopky běží, počkej Zikir, já jsem za chvilku tady, jo, tak ještě zatím přečtí cedulky. Okay. Já už jdu. Už opět udělá. Na mapě je 36 zlatých cihla na jedině. Tady napisuju mě, že nepožívajte lety určitě přemýšlejí pouze. Tak mu opět klikujem, teda. Tak. Takže tak. No tak jsem tu, tak stojíš tak přečetl. Zikir. Čekej na mě no. Ještě, jste ještě jaký přečtu pravidla na mapě 36 zlatých cihel, jinak pokud se nic nepokází, máte zase v rohu videa za kterou pohled. Hraj na písku, nejíž a nepokládej bloky, nepoužívej kreativ ani cheaty, přemýšlej, bav se. Mapu vytvořil Kuba, kanál na YouTube je Kubu v Minecraft LP, mapa se jmenuje Classic Parkour. To je ten kanál, už bohužel neexistuje. Pojď si sem ještě nastavit spawn point, no, ale... Tak jestli dám tu. Jinak spawnete se venku a spawnete já s lapizovou střechou místnost. Třešak už nehor. Asi si chvilku pohoříš, ale se dám tady ten spawn point. Kolik jí to ubralo? No je písku, tak vydaně. Tak přece jenom je to no, tak jakože to znamená jde skočit dělat. No takhle to skočit nejde. Já jsem přes tebe neviděl. Ale skočil jsem na to první. Spal jsem až tady. No ty to zvedně i doskočíš, to musíš prostě připlavat. Ano, by to asi šlo. Zatím je to snadný, co? Prý snadný. A jde mi voda. No, tam budeš to cechný, počkej. Čo? Ne! Dobré, prý zatím je to snadný, co to je? Hele, za ty cihličky. Tak já to už tak budu brát. A botičky. Nechceš boty? Zlatý? Ne. Nechci. Ká se je vezmu. Ty vole, ale mi tady chci. Zikir, tam je česta. Je. Ve stěně, nekoukáš? No veď, dobré. Tam se musím dostat najprv. Ale to se mnou skočí přímo od toho chodu, no to je jedno. Co tam je? Oh, už vidím. No jestli berem toto a toto. Co tam je? Swiftness a fire resistance. Jsi šmej, tam mě nic necháš? Ty vole. Počkej, to už nic nie je, ne? He? Krásná zkratka. To už nic nie je. Zedra. Zde rozdělíš mi, ty lidi. Ne, to si zkusíš. Vigoro, čo? Všechno do hlavy, se gahám, nic nerobí. Ty vole. Já se důhlasím. Vigoro umříš a tohle už bylo těžší, co ani ne. Co tam je napsáno? Spalm point. Checkpoint, no, jenom pro jedno. Checkpoint. Co to je napsáno? Tohle už bylo těžší, co? No, ani ne, ani jednou jsem zatím nechci, musíš nahoru. No tak má vyhaduje more. Ah, vzduch, to je vzduch, dobré. Vzduch. Voda. Poslechni CD. Čeká tě lehká skákačka. Musíš CD? A co má tu ten torč? To je? To je beat. Jaký rozbitej, ne? No to je to rozbité CDčko. Fujky. A spálím. Měj tu lava. Aha, kaktus. Už není CDčko.
Mě jenom zajímalo, proč mám tu redstone torch. To proč jsem vlastně skákal na ten debilní kaktus, když nemusím? Jak mám jíst po tu čestku? Co? Jak mám jíst po tu čestku? Musíš jít dolů a zase od začátku. A ty jí sbírat zlata, ne? Ti potom hodit. No, snažím se sbírat. Tak taky na tím horká mapa, ne? Na kaktus pak nejde. No. Ty vole, a to se mám trefit? Vůd, poltergeist to je. Poltergeist. Má za štucho za stan sebu. No. Že poltergeist by mal většinou zatvárat se sebou dvěma. Kýr, čekej. Hen, more, zas. Tak. Ohome. A potom přijde mocit, je? Jsem tu. No, a keď se zabijem, no to... No tak, a keď se zabijem, že tam ono kill mi te věci samozřejmě. Fat. Já jsem to dal na poprvý za kill. Já tak dobu věř, že já jsem musel jít dole po čestku, si mnoho úplně jistý. Já jsem byl už tu. Ale za kýr. Ty, no. Ty tam máš možná i lehčí než já, ty vole. Proč jsi neskočil na ten slep? Já bych se nejde otvorit. Ty, čau. Nech to. Za kýr. Se budím do dveří. Já to nemůžu teda zničit, ale já můžu. Čau. To je debil. Ne, Zakir. Nech to. Je tu pačkový, já. Tep. To máš ty gohle. Checkpoint. Jo. Kolik 11? Checkpoint. Tu zaberu hento, já si berem toto. A já toto. A dosně to taky. Dou. Co to je? Co jsme tu vůbec dostali? Já už nevím. Už je to těžší. Už je to těžší. Co si zaberem? Já si beru tohle. Není taky něco. Co jsi zahnal? Tak já jdu však druhou stranu. Já jdem tu. A je tady moje, jdu však druhou. Ne, na rebriky nejdem. Tady jsou taky. Jednak, ale mám vlastně ten zlatý jebko. A na čo ti bude? Fire resistance. Aspoň nechcípnu. Čau. Taky čekaj na mě. Čau. Aha, melounek. Ne. Děláme pečený melounek. What? Fire resistance. No, že jsme teďka všechno přišli. Jo. Oh. To je jedno. Tak. Já jsem dostajem na... Čekej na mě. Na na na. Pamětáš? Na na na. Prostě já nemůžu skákat ze žebříku. Jsi taková blbost. A tam si dělám spawn point. Proč nejde takto? Co? Prostě tady to je v pohodě všechno, ale tady to prostě pohoda končí. No, já musím to skočit na poprvý. Checkpoint. Co to je? Čau. Ty vole. Ale to máš setulku. To jsi vybral, co tam bylo. Čau. Zekir. Dej nějak něco. Chytáš? Pojď se. Tak. Au. To je debil. De. More. Mabuchuj. Je nějaký něco. Poč. Tu kot. Tu máš. Šer banány. Jo, dík. Kolik jich tam bylo? 16. Jo.
Já musím přestat horjet. Heč, ne. Já jsem se bouknul do stěny. Jsi starý, bro. Ne, to je prostě... Víš co? Děláš je goldíky 6. Já se nějaký dám, protože... Prostě je teď. Checkpoint, další goldy, už mám 11. Tak pestuješ kaktusy? Další vody, už mám 16 a dvě golden apple. Testuju bugování dosti. To je prostě šmejt, on všechno bere. Tak, dobré. Checkpoint. Pamatuješ kaktusy? Nebo pesteš kaktusy teda? Pamatuješ kaktusy. No jaký by to tady mohlo být napsané, když to nemáš. Jak už tady vypálí, bylo. Zekir. More. Ti to seberu ty perly. Už nemám. A já jich mám ještě dva taky. Cheater, cheater. To ještě nic nedal? Tak co mám dělat? Zničím ten kaktus. Ten. Nevím, že jsem si pomohl. Ne, nejde to skočit. To tam do něj, to mě jde. Tak proč tam je ten slep? Počkej. No, musíme to jít od začátku, posral to, no jak si zničil ty kaktusy. Mr. Ha? Jakýr, vrát jsem ty kaktusy. Jaké? Okay. Tenhle. Nebo co ten zoberem? Jsi to dal spawnpon? Co ten si požičám tu? Musí dám ten? Ach, to je pohled. Si můžem... Můj sám jel, dveře mě trefí, no. Co si hovedu? Že jsi blbec? Já, že to tam nejde. A kýfuješ tady. Víš, že já se nesmíš toho sebu. Tyhle. No tě to píchá, ono jak tě to píchá, chci musí vždycky mezi tím píchnutí. Co je? Co Adam? Co? Adam tu je, ne? Čau. Čau. Na to čatě? Jo. Hej. Teď jsme zrovna hráli no, další mám. Můžeš do toho, můžeš do toho pincať, za čo trepneš to. No toto tu mám při sebe, toto si zoberem. Čo to máš jedno. Co podělím. Po něco. Pěkný, ne? Už není. Konec, doufám, že se ti mapa líbila. Pokud chceš další mapu, napiš mi na YouTube. No a to YouTube muselo existovat. Co? Tady. Tak. Tady. No, tak děky, nech se ti ta mapa líbila. 9. Tak pojď, uděláme se ještě ani venku. Počkej, já to vyplním celou trochu s tím. Je to prostě. Tak kolik jsi měl goldu? Kolik máš goldu? No já jsem mal 14, se mi zdá. Já jsem jich měl 11, co měl 2. Já mal jsem 36. Aha. A kolik jich měl být? Nepamatuješ si? No 36. Jo? To jsme získali všechny. 36 pisali. Tak a teraz, když je to konec mapy. Co chceš dělat? Nič. Mám tam dává ty jentička. Tak. Já odkaz na sležení. Předtím, že to takhle zekvě rozgrýfovám, máte v popisku videa. Ten server mě stíhá. Tak. On tady není nastavený 4 GB. Jak už to odpadá? Ne, celou mapu musíš. Aspoň trošku. Aspoň trošku. No já na každý blok jednu a ty aspoň trošku. Nějaký, a jak se ti tahle mapa líbila? Ještě jste řekl. 8 z 0,5. už jdeš do desetinných čísel? No, lehko do zamyslových. Za chvilku budou zlomky, ne? No tak, jak už to odpále, nezdržuji. Už.
Ne, a šejdru, ještě se na to pozrieme. Já už to buchá. No, to chápu tělo. No. Co to? Trošku ti to nebouchlo, chlapče. Co, snikuj. Nejelák. Dobře už. Odpalíme požár. Ještě ho tady odpalíš pojít, nemůžeš odpalit jenom jedno. Jsou tady ty bloky, ne. Nebo tady nejsou? No a dáme to víta. Ty jo, taky ohňostroj. Stroj. A to ten těžko, když vybuchuje, tak je zelené. Jo, tak to odpal ještě tohleto teda. Jak to bujka, tak je to zelené. Jsem zvědavý. Potom na to video. No. Tak. Tak. Vedle toho ani zůstalo. No. Myslím, že je to tady ta druhá místnost, že je to celkem přežilo. Já mám ještě ten dečka. No tak, lidi, mi to teda prášek ukončíme. O, tam vidíš žádnou tu díru. Je to teda prášek ukončíme. Kanonu robím. Děkujeme, zkým ti ochlami se vám video líbí a pak to zapomeňte ohodnotit. Taky, stěli jsme to za 15 minut. Tak Loupi. Já jsem říkal nějakých 30, no. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.